Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Jo, dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že stihneme. No, no, kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu, ne jako já. Páni. No, konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo? Jo, falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. A, mám skvělý nápad. A skvělý klobouk, do kterého schovám mého roztomilého králíčka. Ahoj, ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? V pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný. Promiňte, můžete jít. Vzadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní, ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Po mazlících žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, tak, dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne, je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystoupou bradu. Mohu si vás vyfotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den. Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost milá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí! Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Toho čas příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžeme jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc!
Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Keša se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tou pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaše lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že Štěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? Aha, to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechci věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Ahoj. Podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co? Kam se poděli? Nevíme. Ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka? Vidíte? Vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ní. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je to citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusťte mi na palubu a rychle. Co ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej, jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sečí ucha. Ale ne, had. Je to neškodná krajta. Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem ho na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kohoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že se nic nespletla. No co, je to on? Můj kámoš? Ne, to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někde se správným lékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načepali nás. A... Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oplek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejlepší tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete kytkat? Páni, díky moc. Ale nemyslete se, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takový jako vám deset na každém prstu. Nechte mi to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky.
Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nimi mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad jí nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahavě opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžu tě pustit. Běž. Ale počkej, stop. Nemohl bys se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židla? Ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna tu máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůžeme s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, jestli budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? Oh. What? Co se stalo? Odkud se to vzala, Krysa? Uh-oh. Yeah. Dokud není pozdě, musí vypadnout. Hey. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Hey. Musíme hrát do cely. Páni, všichni ho hledají už moc dlouho. Okay. No tak, celé jsou tam. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. Na co jsi rád? Jerry? Ale ty to je Fredka. Je strašidelná. Tohle není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my se odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by to mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád. Je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam.
Ale to ne. Nic tu není. To nemůže být. Něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prostě mi dala jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy muž, jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte. Andy, ahoj, to jsem zase já. A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč si nesli kohnat, že to je pes? Jerry, konečně se mnou. Ty jsi mi tak chyběl. Pojď ke mně. Hned. O, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam ses vydal? A zabije mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky si posedíš. Tak, tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak, kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělal jsem nám tu zvěznici zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posadět. Teď už se rozhodněte, nebudete nudit. A já jdu na oběd. No a je to. V umělecké výzvě. Tyjo, to je super nápad. Čokoládovou fontánu získá ten z vás, kdo ji nejlépe nakreslí. Když všichni souhlasí, je čas začít. Ale pamatujte, že musíte kreslit bez pomoci rukou. To je povinné pravidlo. Pokud je vám vše jasné, minuta je vaše. Jdeme na to. Už teď jsem si jistá, že vítězí mám kapse. Proč bych měla soutěžit s těmito slabochy? No jo, prosím tě. Něco mi říká, že to čokoládovou fontánu dostanu já. Kreslím nádherně. To se jen myslíš, bude moje. I když zatím se mi to moc nelíbí, možná, že potřebuji změnit taktiku? Myslím, že mnohem podlnější bude kreslit fixem. Tak. Dobrá. Přesně tak, fixy. Taky si mi chci kreslit. To jo, ty ten fix ani nemůžeš otevřít. To není k smíchu. Co mám dělat? Ještě ke všemu ostatní mají takové pěkné obrázky. No nic. Když mě to moc nejde, musím se posrat o to, aby to pokazali ostatní. Myslím, že mi tohle pere pomůže. Co jsi to udělala? Kvůli tebe jsem zničila celou kresbu. Haha, to je smůla. A ty se směješ čemu? Taky tě můžu zničit. Navíc svůj obrázek taky nemá moc štěstí. Já ji ho zničím. Aspoň budeš vědět, že se mi nemáš smát. Ne, to stačí. Správně, tak na ní. Chelsea, a ty se proč raduješ? Hned zničím i ten tvůj. Ne, prosím. Dívky, čas vypršel. Ukazujte svá díla. Tyjo, ani jsem nestihla pokazit Chelsea obrázek. Podíváme se, co se nám povedlo nakreslit. Mary, co to je?
Nevypadá to jako fontána, ale jako nějaká velká kaňka. Samantha, tvoje kresba se taky moc nepovedla. Proč jste se nesnažili? A jak se vám líbí moje práce? No, je lepší než ostatní. Okay. Ale viděl jsem je hezčí. Dobrá, protože ostatní jsou horší, vyhrává Chelsea. Hurá, snažila jsem se všech nejvíc, proto jsem si ji zasloužila. Myslíš, že jsi jediná, kdo tu čokoládu bude pít? To se pleteš. My si ji dáme taky. Máme dokonce i brčka speciálně pro tento účel. Jak výborné. Hej, a kde je čokoláda? Jsme přece kamarádky, tak se podělíme, ne? Zloději. Tentokrát bude vaše cena ještě lepší. Podívejte se na toho roztomilého pejska. Je, to je miláček. A on se moc zapapal, takže se hezky došel na záchod. A vaší cenou bude toto roztomilé hovínko. Kdo ho nejlépe nakreslí, ten ho dostane. Hodně štěstí, vás čas už běží. Nechci vyhrát ten exkrement. Musím něco nakreslit, ale jiné hovno. Musím nakreslit nejhorší kresbu mého života. Jasně, není nic horšího, než kreslit nohou. Omlouvám se za ten zápach. Co to je? Začala jaderná válka? Odkud se ten smrad bere? To je jen moje noha. Každý určitě nakreslí něco dobrého. A já budu prostě čmarat textu na papír. Tak určitě nevyhraju a nedostanu to kakání. Sakra, můj hnědý fix. Nutně potřebuji náhradu. To je dneska fakt den. Musím být opatrnější. Zajímalo by mě, co nakreslil ostatní. Tak, váš čas skončil. Ukažte své obrázky. To už je konec? Hurá, se připravena ukázat ten svůj. Chelsea, čekal jsem o tebe víc. Wow, Samantha, jsi pašák. Máš úžasnou kresbu. Mary, a ty proč spíš? Nespím, tady je moje kresba. O, to je opravdu skutečné hovínko. Takže cena je tvoje. Gratulujeme, Mary. Hovínko, to snad ne. Podle pravidel to musíš sníst. Fakt, ale co když budu mít štěstí a ukáže se, že je to jen čokoláda? Ble, ona to hovínko opravdu jí. Sami jste hovínka. A tohle je prostě velmi dobrá čokoládová pasta. Chcete to zkusit? Holky, jste ready k dalšímu boji? Tentokrát budete bojovat o toto nejroztomilejší koťátko. To je maličké. A chundelaté. Pokud nakreslíte velmi pěkně, pak je váš. Tentokrát budete muset kreslit pastelkami. A na svém obličeji. Nezbývá mi nic jiného, než popřát hodně štěstí. Čas běží. A opravdu, proč něco kreslit na papír, když já sama vypadám jako velmi roztomilá kočička. Stačí nakreslit jen pár detailů a je hotovo. Já také vypadám jako kočička. Mňau. A make-up zvládám nejlíp. Můžete se snažit, jak chcete. Ale já jsem jediná, koho napadlo si vzít zrcátko. Bez něj se opravdu nakreslím nic normálního. Navíc není zakázané. Vítězství mám rozhodně v kapse. Chelsea se neumí malovat vůbec. A Mary? Použití zrcátka je proti pravidlům. Steč se. Koukej, Chelsea, vidíš tu drzost? Ano, to není fér. Musí mi dát Mary lekci. Pojď, smej mi ten make-up. Mary si přibere na se sprchovat? Tady máš. Ne, proč jste to udělali? Mohla jsem dostat tu chlupatou kočičku. Přesně tak, koťátko. Jestli se Samantha hezky nalíčí, tak to kotě nevyhraju. Musím jí zničit make-up. Samantha, tvoje fousy se rozmazaly. Kde? Pověz, opravím si to. Já ti s tím klidně pomůžu. Tak.
No, a teď je to skvělé. Děkuji mnohokrát. Holky, ukazujte. Uvidíme, kdo ho dostane. Mary, ty se zase nesnažila. Takovou hrůzu by ani ta kočka neměla vidět. Samantha, viděla jsi vůbec někde, jak vypadá kočka? Co s tím má společného pirát? Pirát? Jaký pirát? Ach, Chelsea. Haha, za to teď ocení můj make-up. No ano, zase vítězí Chelsea. Protože vy jste mnohem horší. Hurá, teď je ten miláček můj. O, Hepčí. Myslím, že má orgie zpět. Hepčí. Dobrá, to nic. A teď bude kotě ve spolehlivějších rukách. Mých a Mary. Ne, je můj. Viděla jsi se vůbec, nejdřív se uzdrav a pak ti ji dáme. Když bylo poslední kolo tak skvělé, tak sám bude asi líbit i tohle. Budete bojovat o tuhle rybku. Navíc tentokrát budete muset malovat různými omáčkami. Bude to těžší, ale vy to zvládnete. Čas běží. Jasně, všechno je v pohodě. Malování omáčkami je nejen zábavné, ale také chutné. Co děláš? Nech si ty své odpadky u sebe. Omlouvám se, neudělal jsem to schválně. Dobrá, neurážím se. S těmi omáčkami je zábavné malovat. Mají tak si té barvy. Vypadá to opravdu parádně. Ukázalo se, že ketchup je dobrou barvou. Myslím, že sírová omáčka taky docela ujde. Můžu s ní udělat pěkný obrázek. Tak rychle došla. No nevadí. Všechny vypadají velmi sytě a krásně. Takže se mi to určitě povede. Páni, netušila jsem, že malování somáčkami je tak zrušující. Tak. Sakra, všichni kreslí moc hezky. Musím si víc snažit. Taky chce, aby se mi to povedlo. Ty omáčky hezky voní. A asi taky chutnejí docela dobře. Jo, jsou výborné. Proč vůbec malovat, když jsou tak dobré? Fakt, mně se zdá divný samotné omáčky. Není, je to úžasné a velmi lahodné. Souhlas, ale kreslení je stejně lepší. Oj, hloupé vaničky. Sakra, zkazili mi celý obrázek. Jak se mě mohli takhle podvést? Zatracený odpad. Sakra, snědla jsem všechny omáčky. Teď nemám čím kreslit. I když je v pohodě. Můžu ukrást kresbu u Samanty. Váš čas skončil. Ukažte, co jste nakreslili. Ukazujte. A já si zatím ukradnu hezký obrázek. Mary, dneska asi nemáš den. Ten obrázek je nic moc. A ten Chelsea se mi líbí víc. Dobrá práce. Samantha, a ty jsi dělala co? Ty jsi myslela, že když budeš sedět a nic nedělat, tu rybu nedostaneš? To se pleteš. Gratulujeme, je to právě Samantha, která dostane tuhle malou rybičku. To je všechno kvůli Chelsea. Tolik sudové ryby nesním. Mám nápad. Proč jí sudovou rybu, když ji můžu odrylovat? Skvělý nápad. Znamená to, že ten hořák sebou nenosím zbytečně. O, Chelsea, promiň, že ten oheň trochu zasáhl i tebe. To jo, a tebe to sluší. Já vás. S pomocí ohýnku můžete proměnit tu hnusnou rybu v lahodnou pochoutku. A je to velmi snadné. Hotovo, popřejte mi dobrou chuť. Prostě super. To je pro mě.
Jasně, hned. Otevírám. Hello. Dobré odpoledne. Mm-hmm. Děkuji. To všechno je pro mě. Teď tu postel trochu upravím. Co to je, co má za lubem? Teď vás naučím, jak se špatné postele udělat dokonalou postel. Tomu tomu se potřebuju. Oj, nemůžu to udržet. Pozor. To je v pohodě, nikomu se nic nestalo. Tak pokračujeme. Jsi v pohodě? Jo, všechno fajn. Našel jsem velmi důležitý detail pro mou konstrukci. Nechám ji tady ležet. Ještě jedna? Tak a je to, tohle by se měli. A teď vrtačku. O, já padám. Příkala jsem tě bez bala opatrná. To nic není. Tak, teď se zbavím toho bordelu. A postavím postel. Je to jednoduchý. Stačí ty prkany přeupevnit. A polovina práce je hotová. To jsem Aleši kluka, co? Dobrá práce. Vypadá skvěle. Tyjo, já chci taky něco. A můžu si to dovolit. Už jsou tady. Pojďte dál. Tady jsou vaše peníze. Za chvíli to bude, slečno. Děkuji. Co to je? To bylo těžký. Jak to? Páni, to je skvělý. Není to nic zvláštního. Budu mít tu nejlepší postel. A dali jsem i květiny. Krása. Jo, jsme šikulové. S poštářem jsem skončil. A teď poslední úprava. A dejte si pozor na oči. Páni, ty jsi myslel, že budeš mít lepší postel než já? Je tak tvrdý tu sedět. Mám to tu tak krásné. Proč se mě tak dívá? No dobrá. A co tu mám dělat? A to by se mohlo hodit. Závěsy. Teď už to bude mít určitě krásný. A co kdybych si vzala ještě něco? Jedním machem. A teď je musím přidělat. Pomůže mi v tom ta chytrá věcička. Jdeme na to. Tak jeden závěs je hotový. Teď druhý. Mám to. Zvládla jsem to. Au, co s tím házíš? Páni. Jo, teďka ženy překvapím. Hlavně to pořádně zavázat. A taky na druhém konci. Budu mít krásnou hupací síť. Jo, můžu se na ně odpočinout. Velmi pohodlné. Udělal se hupací síť? Jo, nezáviď. Je to trochu nuda. Mám nápad. Houpací síť si udělám. A udělám si pěkný stůl z tohohle stolku a této látky. Měl by to být krásný. A teď si na něj musím něco dát. Zrovna tu mám tuhle krásnou soupravu na čaj. To jsou krásné hrnečky, co? Vítejte na čajovém dýchánku, kamarádi. Co je to za školku? Čajový dýchánek. Mám lepší nápad. Chci poslouchat muziku. Tam je určitě bude závidět. Dobrý den. Pojďte dál. Položte je sem. Máte tu dneska party? A co by to bylo za party bez světel? To je perfektní. Máte pravdu, děkuju. Dobrá práce. Tady jsou vaše peníze. Děkuji. A okamžitě musím pozvat všechny kamarádky. Holky, ahoj, dlouho jsme se neviděli. Pojďme se bavit. Teď to bude pecka. Co se děje? Nechodit dovnitř? Stejně jsem nechtěla. A to je tak hlasitý. To není možný, moje uši. Vypněte tu hudbu. Tak já ji teďka ukážu. Zavolám tě správným lidem. Poradí si s ní. Jo, ta hudba je strašně na hlas. Přejte, čekám. Tak brzy? Dobrý den, tamhle je. Hned to vyřešíme, nebojte se. Oni? Jo, jsem profesionál. Dívky? Dělat až moc velký hluk, to není dobrý. Mám nápad, to je pro vás. Moc děkuji. Je radost obchodovat s takovými skvělými lidmi. Přeji vám krásný večer. To je ale krásný den, chce se mi tančit a smát se. Mám pravdu? Musím jít s Bohem. Haha, nevyšlo ti to.
No, a je to tu zase. Mám nápad, taky se jim bavit. Uvidíte, že moje party bude stokrát lepší než ta vaše. Na to se mi hodí tenhle globus. Vezmu si cerečka, skvělý. To stačí. A teď si musím udělat menší kousky. Udělám takovéhle malé čtverečky. Opatrně. Jo, povedlo se to. Teď mám spoustu disco čtverečků. A nalepím je na globus. Tak, hotovo. Je to nádhera. Teď tu kouli dám sem. Vypadá to perfektně. A těmhle cerečkama můžu zdobit stěnu. Já jsem tak šikovná. Nemám se reproduktory, ale jsem moc chytrá. Pustím si moji oblíbenou písničku a těžní slyší. No co, líbí se vám to, kamarádi? Co to je? To je parádní večírek. Musíme se tam dostat. Ahoj, můžem k tobě? Jasně, že, připojte se. O, to je čavý dýchánek, jak zrušující. Jak je to možné? Chcete trochu světla. Ta knížka je tak zajímavá. Co to je? To světlo bliká. To není dobrý. Vypl se. Hej, funguj. Co dělat? O, mám krabici se žárovkama. Těch je. Ale by měla být dobrá. Nebo se dá použít něco jiného. Položím si šinné podlahu. Tak. A ty se jim moc hodíš. Přesně je tvůj drát. Hotovo. A teď musím ty žárovky předělat. Dokázala jsem to, jsem tak šikovná. Co to dělá? A teď položím tu girlandu na postel. Co to je? Hurá, to je krása. To je světlo. A teď si můžu přečíst svoji knížku. Jojo, já. Páni, když je takhle, tak já taky. Potřebuji se doručit, okamžitě. Dobrý den. Potřebuji vaši pomoc. Přidejte mi světlo k té posteli. Žádný problém, všechno mám sebou. Budete mít tu nejsvětlejší postel na světě. Zapínáme, hotovo. Nádhera, tady jsou vaše peníze. Děkuji. Ale ne, to je noční můra, všechno hoří. Moje postel, co dělat? Mám strach. Musíme to uhasit, hned. Všechno udělám, zachráním ti ji. Neboj se. A je to. Jo, to bylo opravdu děsivé. Tak půjdeme ke mně. No jo, co jiného se dá dělat? Máš to fakt pěkný. A hračky jsou taky super, paráda. Mír? Jasně. Mám pocit, že se teďka prádně najíme. Podívejte se na ty obrovské balíky Skittles. Můžeme už ochutnat? Pro začátek si podíváme na karty. No, budu nejpomalejší. A já budu nejrychlejší. Průměrná rychlost, to mi vyhovuje. Nestrácejme čas. Začínám. Je to jenom moc rychlé. Mám to. Vím, jak se to sní z všechny skytlosky během několika sekund. Rozstřídím se podle barev a vysaju je. Skvělý. To vypadá fakt hezky. To jo, to byl skvělý nápad. Díky. Měla jsem pravdu. Vysáváte tímhle megabrčkem je mnohem pohodlnější. Páni, můj jazyk je celý žlutý. Wow. No to neva. Stejně se brzy zbarví jinak. Ukaž. Tyjo, to je zajímavý. Páni, teď máš zelený jazyk. To nebude trvat dlouho. Myslím, že dokonce bude fialový. Pojďme se na to podívat. Páni, různobarevný. To jsem nečekala. Jestli se už skončila, je na čase, abych se do toho pustila já. No, neměla jsem ho vyhazovat. Nechytila jsem ho. Hele, já ti pomůžu. Otevři pusu a já ti do ní budu házet skytlosky. Jennifer, stejně jako já, ani to se nemůžeš trefovat. Všechny bombony se hodila mimo. Ale no tak, je to sranda. Bavila bych se s vámi, ale já musím jíst. Páni, ty skytlosky došly tak rychle. Ani jsem se toho nevšimla. No, kvůli tebe se mi nechutnala. A já mám ještě všechno před sebou. Do pusy jsem si dala zatím jeden bonbon.
Mio, prosím tě, pospěš si, nebo zestárneme, než to dojíš. Existuje však ale jeden způsob, jak se tomu vyhnout. Chápu to. Chceš, abychom je pomohli? To je skvělý nápad. Jsme skutečný tým. Já jsem vás o pomoc nežádala. To jsou moje skytlosky. Kate, honem, Mia nám chce rozfuknout brčka. Hotovo. Nedovolím, aby jsme ukradli moje bonbony. S ním se je sama. No. To snad ne. Už je pozdě. Nestihla jsem to. Ale můžeme jít do dalšího kola. Co nás asi čeká tentokrát? Nutella. To je překvápko. Rychle srazíme karty. No skvělý. Já už nemám kam spěchat. Podívejme se, co mám já. Super, budu nejrychlejší. A já mám průměrné tempo. Měla jsem teďka největší štěstí. Chudá Kate, bude to mít těžké. To je v pohodě, ona se z toho dostane. Mimochodem, už jsem začala, ale to víčko mi v tom brání. Musíme propíchnout. Doufám, že to moje ostré nechce zvládnou. To si pište, že jo, super. Konečně si můžu vychutnat Nutelku. Je tak sladká. Když se na tebe dívám, jo, dostávám hlad. To je normální, Nutelu všichni milují. Je na čase, abych zrychlila. Budu si jí nabírat víc. Fuj, už to nevypadá moc hezky. Je mi to jedno, důležité je, že mi to chutná. Nikdy jsem ještě nesjedla tolik Nutely najednou. To je skutečný ráj. Ale ty už máš ten Nutelu celé ruce, měla by ses umít. O něco později. Mám teďka lepší věci na práci. Chováš se jako špindíra. Nemůžu se na to dívat. Tak se nedívej. A nech mě být, Jennifer. Nevidíš, že mám práci? Já mám taky práci. Musím otevřít svoji Nutelu. Ukázalo se, že tímhle tempem je to docela složité. Páně, mám na ruku tolik Nutely. Musím to hnedka slízat. No, sklenice už je prázdná, to je škoda. Dojím, to se zbylo. Ještě na chvilku postačí. Doufám, že to všechno brzy skončí. Raduj se, Jennifer, konečně nastal tvůj čas. Tak dlouho jsem to čekala. Nemůžu se dočkat, až tu Nutelu ochutnám. Jasně, že jsem za tebe ráda. Ale bylo by lepší, kdyby jsme tu Nutelu dala. Zbláznila ses? Svoji už si snědla. Teď jsem na řadě já. Super, vlevá se rovnou do pusy. Nepotřebuji ani lžíci. Změníš konečně názor a rozdělíš se, Jennifer. Nechceš? Tak to budu muset použít svůj záložný plán. Tu Nutelu s ním, dokud se nikdo nedívá. What? Nechápu, proč ta Nutella neteče? Když jsi jim před chvíli jedla. Hlupačka, nic nepochopila. Tohle je moje šance zopakovat svůj trik. Skvělý. Awesome. A zase ani kapka. Co se děje? Zkusím to ještě jednou. Mňamka. Já už to chápu, to všechno Mia. No nic, to nevadí. Já ji teďka ukážu. Myslím, že to zkusím ještě jednou. Já taky. Au, to bolí. Už dávno jsem tě prokoukla, Mio. Dostala si, co si zasloužíš. A je to, moje Nutella došla. Okay. Takže zbývám už jenom já. Ale nemám kam spěchat, nikam nespěchám. Pro začátek otevřu pomalu sklenici. Moje trpělivost už je na prasknutí. Nemůžu tak dlouho čekat. Díky za pomoc, Mio. Ale nebuď tak nervní, uklidni se. Doufám, že tohle zvládnu už sama. Obávám se, že ne. Já ti znovu pomůžu. A je to hotovo. Prosím, je skate. Ty jsi tak laskavá, Mio. Opravdová kámoška. Ještě jednou děkuji. Díky tobě si můžu vychutnat Nutelku. Možná bych to měl udělat za ní. Tady to určitě zvládnu. Nutella je tak blízko. Jennifer, vstávej. Já už to nevydržím. Už cítím tu vůni čokolády. Jak to jde, Kate? Konečně se ochutnala Nutelu? Jennifer, vracíme se. To bylo vynikající. Díky, že jste se dočkali.
Kde je naše jídlo? A, vidím zmrzlinu. To jsou velké belíky, super. Chci se rychle kouknout na karty. No, zase se budu loudat jako želva. A já můžu šlápnout na plyn. Pro mě na rychlost taky není špatná. Pojďme si hezky zamlsat. Jennifer, mohla bys pospíšit a dát mi lžíci? Taky ji potřebuju. Jo, jasně, počkej chvíli. Co to děláš, Mio? Sorry, ale mám čas čekat. Chci sníst to zmrzenu dřív, než se rozpustí. O, nemůžu vytáhnout. Skvělý, konečně to mám. Vypadá to jako mega nanuk na lžíci. What? Skvělý, co je s tebou, Mio? Nic, jsem v pohodě. Nic, se trochu ochladilo. Ale situace mám pod kontrolou. Tím si nejsem tak jistá. Ale ne, mě úplně zmrzla. Co to děláš, Jennifer? To chceš použít hořák? Je to strašně nebezpečné. Radši bych použila fén. Zase se můžu hýbat. Díky, Kate. Díky moc. Takže můj plynový hořák už není potřeba? No. Naprosto správně, pojďme ho uklidit. Když to všechno tak dobře dopadlo, můžu si dát konečně svoji zmrzlinu? Kromě toho už mám zvláštní plán. Chci se z ní udělat kornout. Bude to opravdu pěkné, uvidíte. Skvělý. Sama jsem nečekala, že se mi to tak povede. Wow, to je obrovská zmrzka. Neuvěřitelný. Proč se mě uhodilo, Kate? Nejspíš proto, že se chtěla s ní si jí kornout. Ten bych rozhodně neodmítla. Promiň mi jo, ale ten kornout je můj. Udělala jsem si ho, tak ho taky sním. Je to vynikající, to se mi líbí. A ti olízeš kdykoliv, je báječná. O tom vůbec nepochybuju. Ne, jen tohle ne. Můj kornout teďka spadne. Smutný. Není výčitky, Kate, to se stává. No vidíte, zůstala jsem jenom já. Ale ne, moje zmrzlina se úplně roztekla. Pane bože. Bingo. Na druhou stranu, teď ji můžu vypít. Jinou možnost stejně už nemám. Opatrně, Jennifer, prosím. Nebojte se, budu se snažit nikoho nepolít. Má promočené všechno oblečení. Jo, ale bylo to výborné. Jaká pak bude cena? Jste připraveni? Máte minutu na namalování peněz a pak je dostanete. Čas běží. Už? Tak jdeme na to. Mám jeden nápad. Nejlepší variantou bude to překreslit. Je dobře, že se mi tu povolovala jedna bankovka. Tak čí obličej bych měl použít? Jasně, svůj. To je krasavec. Možná existuje jiný způsob, jak ty peníze získat? Třeba je ukrást. Ne, to ti nevíde. Vrať se rychle na místo. Dobrá, no, stejně tak nechci. Zbývám pár sekund. Čas. Ukažte své kresby. Jak se vám líbí můj výtvor? Výtvor? Taková čmáranice. To je prostě strašné. O umění toho moc nevíš, fousáči. A jak se vám líbí moje kresba? To je hrozný. A moje kresba se vám líbí? Ty jo, nekecej, alespoň jeden dobrý kousek. Jsem spokojený, nech si cenu. Páni, tolik peněz. Stačí se s námi podělit. Teď jsem velmi bohatá. Můžu si koupit všechno, co chci. Tak co, tedy jde na druhé kolo? Tentokrát vítěz získá meloun. A nejen meloun, o lahodnou, ale mi svěží čerstvě vymačkanou melonovou šťávičku. Yes! Wow. To je hustý. A to je. Tak začněte, čas běží. Už tak honem. Yes. Mám jeden nápad, tak někde se dokonalý kruh. Izolačka mi pomůže. Nejtěžší jsou ty vzory na tom melounu. Jsou tak nejasné a složité. No tak, kreslení se stále nejlepší. Určitě se mi to povede. S
Jsem zvědavá, kdo vyhraje. What? Páni, tolik toho už máte. To je vše, váš čas vypršel. Takže měním kresbu. Jak se vám líbí moje kresba? No, slušně řečeno, moc se mi to nelíbí. To máš smůlu. A můj? A co? Hrůza. A co moje? Ty to máš vynikající, skvělý, jsi vítězem. Super, věděla jsem, že můžu vyhrát. Zde je tvoje sklenice lahodné šťávy z melounu. Užij si to. Luxusní, zrovna mám takovou žízeň. Všechny jsi oklamala, takže můžeme obalmutit i tebe. No, pojďme zkusit tento džusíček. A já hořím. Co se stalo? Ta šťáva je přece dobrá, vůbec nepálí. Proč je ostrá? Příště aspoň nebudeš podvádět. A teď mám překvapení. Za nejlepší kresbu jeden z vás získá tuhle krásnou papričku. Věřte mi, je vynikající. Váš čas běží. Fuj, nemůžu ji dostat. Čili paprička? Jestli naschvál nakreslím mazanici, tak tu papriku rozhodně nedostanu. A jestli se mi zlomí pastelka, tak to čili určitě neuvidím. Jej, zlomila se. Jaká škoda. A já se budu snažit a krásně malovat. A co kreslíš? A na to vůbec nezáleží. Tak, vaše se krátí. Já vlastně nakreslím KitKat. S čili to rozhodně nemá nic společného. Což znamená, že prohraju. Nápad je to dobrý, ale můj je lepší. Naivko, můj plán vyšel. Váš čas se chýlí ke konci. Už? Super, jsme hotoví. Vivian, mohla jste alespoň zkusit. To je hrůza. Sakra, jaká škoda. A co máte vy? Kytku, miluji květiny. V zadání byla čili paprika. Tak a co máš ty? Papriku. Moc se mi líbí. Ale počkejte. To vůbec není čili. To je KitKat. A Julie dostává KitKat. Jak to, že mi to nenapadlo? No, tady máš svou čokoládovou tyčinku. Super, bude velmi dobrá. Jste ready? Toho se vám určitě bude líbit. OK, další intriky. Čeká na vás burger. Věřte, že to voní prostě báječně. Páni, už ho chci. Tak do toho, váš čas běží. Takže burger. Dokážu ho nakreslit. Asi. Ne, to je hrůza. Zkusme to znovu. A co to je? Proč je to tak špatné? Páni, Ethanův je mnohem lepší. Musím vyhrát. Mám velký hlad. Prostě si musím dát ten burger. Kresba je vydat, což znamená... Je těžké se udržet na místě. Ano, chápu. Ale to není důležité. Koukni, jak se mi to vede. Co bych měla dělat? Chci jíst. Myslím, že mám nápad. Jestli si trochu ukousnu, nikdy si toho nevšimne. A ten burger je fakt dobrý. Váš čas končí. Jsme připraveni. Tak Ethane, tvoje kresba je velmi slabá. Nevyhráváš. A co můj? Ta se mi fakt líbí. Moc líbí. Podívejte se, můj se víc podobá. Burger je okousaný. Jak to? Opravdu je ukouslý. Je to pro mě těžké přiznat, ale vyhráváš. Tak si dej tento burger. Správně, vyhrála jsem. Je výborný. To není fér. Jste připraveni na novou cenu? Raz, dva, tři, čeká na vás kaktus. Podívejte, jak je hezký. Váš čas, jdeme na to. Kaktus? Kaktus se mi nevadí. Dám si ho do pokoje. Je krásný. Představuju si sebe s kaktusem a nelíbí se mi to. Ať se děje, co se děje. Budu kreslit, jak umím. O, taky mám nápad. Nakreslím rybu. Rybu? Divný. Dobrá, je to na tobě. No, vypadá to, že vám nezbývá moc času. Ano, dokončujte. Ukažte, co se povedlo.
To už je konec? No podívejte, jak se vám líbí moje mistrovské dílo? Dílo? To je jen čmáranice, hrůza. Tak hustý, nechtěl jsem kaktus. A já nakreslá rybu. Rybu, dej mi ten výkres. Když jsi nakreslá rybu, tak ji budeš i jíst. Co, nechci? Můžeš si za to sama. Máš kreslet podle pravidel. Teda, to je skvělé. Děkuji moc, snažila jsem se. Chytej svůj kaktus hned teď. Ach ne, proč jsem se jen snažila? Teď jsem celá pokrytá bodlinami. Hej, jdeme na to. Jasně, nějak jsem se zamyslel. Tentokrát na nás čekají tyto lahodné donaty. Chcete je? Tak si pospěšte, čas se rozjel. Koblihy? Miluju koblihy. Takže tentokrát se musím opravdu snažit. Ale ty koblihy si dám já. Co to děláš? No jo, je to čmáranice a ne koblihy. Já mám čmáranici? Viděla jsi tu svoji? Jak jen mi to jde? A nakonec můžu přijet trochu posypu. Je to o tolik hezčí. Nyní se podívejte, jak se dopadla moje kresba. Ukažte obrázky. Váš čas vypršel. Jak se vám líbí moje donaty? Jsou k ničemu, nelíbí se mi. To je škoda. A jak se vám líbí moje kresba? Co je to za nesmysl? To je jen čmáranice. Fuj, zůstal jsem jen já. Ale tvoje kresba se mi líbí. Dopadlo to pěkně. Na to máš koblihy. Skvělé, ale musím se podělit se svými kamarádkami. Zajímalo by mě, co bude teď. Zajímá? Tak se podívejte. Čeká na vás iPhone. Páni. Ano, za nejlepší kresbu dostane jeden z vás ten nejlepší telefon. Dobrá je čas začít. Když jsou stopky, musím se pohrabat v kapsách. A to ne. Tady, našel jsem je. Váš čas běží. Nový telefon by mi nevadil. Můj starý už vůbec nefunguje. Tak proč si neprosadit úplně nový iPhone? Dokážu to. iPhone bude můj. Kreslete, snažte se. Tak, určitě bude můj. Už vidím, jaké fotky budu moct dělat se svým novým iPhonem. Bude to cool. Zdá se, že se mi to docela vede. Ale ne, všichni ostatní to mají mnohem lepší. Ne, to tak nepůjde. Musím začít znovu. Zdá se, že to jde. Nic nejde, ach jo. Hej, můžeš být opatrnější. Mám si mě zničila kresbu tou pastelkou. Vypadá to, jestli to docela povedlo. What? A já vůbec nestíhám. Váš čas vypršel. Doufám, že mu můj iPhone nesklame a zachrání mě. Páni, doufám, že si nikdo nevšimne mého malého podvodu. Všiml jsem si. Pochlupte se svými výtvory. Podívejte, co jsem udělala. To není to, co jsem čekal. Maluj dál. A já myslím, že je to cool. A co můj? Velmi jsem se snažil. Tak proč máš to jabko tak křivé? Ne, nehodí se. Tady je moje kresba. To je hustý, to se mi líbí. Ne, je to lež, není to skutečný obrázek. Dostáváš? Ne, tak nedostaneš nic. Ten iPhone si nechám, rozumíte? On je můj. Tentokrát vás čeká gumový medvídek. Čas letí. Bude můj. Ale ne, už jsem začala malovat. I jako já. A moc mi to jde. I mně to docela jde. Není to špatné. Líbí se mi. Páni, jsem lepší. Jasně, mám nápad. Pro všechny případy se musím pojistit. Hepčí, hepčí. Jak jsem se rozkýchala. No, obrázek je zničený. Nebuď smutná.
Ještě není vše ztraceno. Povedlo se. Tak vypadá to, že mi to docela jde. Co je? Co nás strašíš? Ano, proč to děláš? Nechtěla jsem. Váš čas je prošel. Ukažte obrázky. Vidíte? Snažila jsem se. To vidím, ale nemůžu tě za to odměnit. A jak se vám líbí můj medvěd? Medvěd? Vypadá to, jako by to kreslo dítě. To se nehodí. A moje práce je dobrá? Ano, tvoje je velmi cool. Jaká škoda. Vivien získala gumového medvídka. Juchu. A on bručí. Jest rychleji. Dokud nebručí, tak je velmi roztomilý. A dobrý.